dá-nos a beber. E as a ptá. E as a bílou kozičku. E as a pejska a kočičku. A tak všechno, co je kolem, volá zvětě honem, honem. Uběž hrácí mezi nás. Táta říká, svět je náš. Vážení rodiče, milí hosté, přeji vám pěkný, sluneční jarní den. Děkuji vám, že jste přijali pozvání do obřadní síně města Rousínova, abychom tak mohli pozdravit vaše děti a slavnostně je zapsat do pamětní knihy našeho města. A vás děti, Šimone a Emo, vítám mezi námi jako naše nové spoluobčany. Tak jak vás s radostí přijali vaše rodiče jako svoje nástupce, jako pokračovatele vaší rodiny, jako toho, komu budou předávat svoje zkušenosti, svoje jméno, svoji pověst, tak s radostí vás vítá vaše obec jako svoji naději a budoucnost. Tak jak vás přijali vaše rodiče, aby měli pro koho žít, o koho se starat a komu se obětovat, tak vás přijímá obec jako občánky, kvůli kterým stojí za to pracovat pro budoucnost města. Je symbolické, že začátek vašeho života slavíme zde spolu s probouzením jara. Tak jak se rozpůjčelo jaro a začíná se probouzet příroda k dalším roku života, tak i vy, narození z lásky svých rodičů, se začínáte probouzet do svého života. Chceme si z dnešního setkání odnést pocit z radostného očekávání všeho, co je před námi. Thank you.